Ahoj, děti! Máme otevřenou stránku, která je nadepsaná dvě, prázdný čtverec a pokračujeme druhým cvičením, které otevírám. A vy, prosím, přečtěte zadání. Chviličku počkám. Pro kontrolu. Přečti. A. Nakresli kolečka. Číst budeme tyhle ty číslice a kreslit budeme kolečka tady na ty provázky, ale ne kolik se nám zachce, ale vždycky podle toho, jaká je tady číslice, podle toho, kolik, jaký vyjadřuje počet. Takže jednička, jedno kolečko, dvojka, dvě kolečka, tak já se o to pokusím tady, dvojka, dvě kolečka, tady je mám tak připravený, tak a vemu si červenou, protože má být vybarvena. Jeden, dva. Já si myslím, že nic těžkého. Tak prosím, přerušte si video, no a potom si porovnáme řešení. Tak se dejte do kreslení. Hm, opravdu nic těžkého, že jo? Jednička, jedno kolečko, další jedno kolečko. A tady je dvojka, takže dvě, to, oni to nejsou To je jako kdybyste navlíkali korálky, že jo? Takže navlíkáme korálky. Tak. Takhle. Dvojka tam byla a tady jednička. No. A ještě, aby to bylo úplné, tak je takhle vymaluju. Vy to máte podobně, že jo? Možná, že někdo ji zvolil jinou, pastelku na vybarvení těch koleček. I to by mohlo být správně. Záleží na vás.